vás nebudu dlouho zdržovat. Ty jsi, Pavle, několikrát zmínil ten summit země, tam skutečně byly podepsány dvě zcela základní úmluvy, totiž úmluva, rámcová úmluva o změně klimatu a o biodiverzitě. Je zajímavé, že ta úmluva o biodiverzitě nemá ve svém názvu, že je rámcová, na rozdíl od té klimatické. Ale myslím, že to není až tak důležitý rozdíl. Taky se mně líbilo, jak Michal zmínil celý ten časový průběh těch klíčových jednání, zmínil především tu konferenci o lidském životním prostředí s paní Gandhiovou v roce 1972. To je samozřejmě velmi klíčové, ale myslím si, že ten citát, který si Michale tady uvedl paní Gandhiové, ještě tak v té mezinárodní diskusi o tom příliš nezazníval, ale zaznívala jiná věc, a totiž, že Gandhiová použila termínu poverty pollution, totiž, že říkala, jo, ta vaše životní prostředí a jeho znečištění je strašně důležitý, ale my máme úplně jiný problém. A to je tedy, že máme velkou chudobu a musíme s tím něco dělat. A to si myslím, že tyhle ty dva citáty úplně zřetelně ukazují na celý ten vývoj ochrany životního prostředí, kdy tedy slavná konference ve Stockholmu měla své heslo Only One Earth, to znamená, že byla plně soustředěna na ochranu naší jediné planety a jejího prostředí, přírodních zdrojů a tak dále, ale že postupem doby se celý ten důraz vlastně, který až dneska vlastně vyústil v tu konvenci, respektive v ty jednotlivé konference stran biodiverzity, že se strašně zdůrazňuje stále více prostě ta sociální otázka financování a podobně, a tady ta diskuse, kterou jsme právě tady zažili, myslím, tohleto jasně dokazuje. Jenom maličko ještě poznámku k tomu, co jste tady říkali, což se mi jinak moc líbilo. Jak jste říkali, kde se, ale co to myslím říkal, kde se seberou ty peníze, že prostě 700 a že vlastně 500 máme z těch handful subsidies. A to si myslím, že je teda totální iluze. Protože prostě jako těch iluzí je tam samozřejmě mnoho, ale tohle to teda myslím je opravdu, protože jako zaprvé není jasný, co se za ty handful subsidích prostě jako bere, to zdané. Rozhodně není proto, že by se Exxonu dávali nějaký dotace, to teda rozhodně tak není, ale je to obrovský problém, protože to také ukazuje k tomu, co je dneska, bych řekl, jeden z takových nejzákladnějších problémů postupu vpřed, a to je obrovská síla těch základních lobbystů. Když se podíváme na to, kolik lidí a kolik lobbystů se účastnilo té montrealské konference, já jsem tam nebyl, ale kolegové to jistě viděli v praxi, tak vlastně téměř největší v uvozovkách delegaci, i když to samozřejmě nebyla nějaká
organizovaná delegace byli právě zástupci lobbystů fosilního průmyslu. A to jsou všechno organizace, které mají obrovské finanční prostředky. A teď ještě jim nahrál Putin, takže tím pádem ta energie je ještě dražší a oni mají ještě víc peněz. Takže to je prostě něco, co je opravdu velmi, velmi složité, ale když potom se ještě podíváme, a já to nechci rozvádět, co je obsahem těch subsidí, těch podpory toho fosilního průmyslu. Oni tam jsou i takové věci, které my musíme schválit. Tam se zruší uhelný důl a je potřeba kompenzovat prostě ty ztráty a ty pracovní místa a tak dále. No a to je v podstatě, to se všechno počítá do těch čísel, takže to je hrozně, hrozně složitá věc. A myslím si, že opravdu tady jako počítat s tím, že tam odsud nějaký peníze přijdou, tak to, že tady opravdu je přímo přehnaný optimismus. Já bych chtěl ale se ještě dotknout, jestli dovolíte, jedné věci, a to je, co tady několik předřečníků mi zdůraznilo, to znamená ta otázka té kvantifikace a těchto věcí. Já musím při této příležitosti vzpomenout svoji vlastní zkušenost, protože já jsem byl zvolen jako úplně na začátku, když byla komise OSN pro udržitelný rozvoj, tak já jsem byl zvolen její místopředsedou. Bylo to první zasedání, které bylo v roce 1993. A tam ti zástupci prakticky všech států, kteří tam vystupovali, tak zdůrazňovali, že ano, udržitelný rozvoj, to je skvělá idea, ale potřebujeme nějaké měřítko, jak to prostě teda uchopit, abychom věděli, že jdeme správným směrem. A takže se v mé mysli zrodila, vzpomněl jsem si, že jsem kdysi taky se zabýval analytickou chemií, což znamená vyráběním dat. A že tedy bude dobré se nad tím zamyslet, a skutečně v roce 95 přijalo OSN svůj první program na rozvoj indikátorů. Takže máme rok 95, kdy teprve se přijalo, že vůbec nějaké takové věci jako indikátory kvantitativně teda vyjádřené jsou důležité. A dneska vidíme, že je to jedna z klíčových věcí, a já jsem moc rád, že to tedy dospělo vlastně do takovéto fáze a že nejde už, ale to myslím, Laco velmi dobře zdůraznil, že nejde už jenom o to, že se to prostě něco změří a něco teď se dá do nějakých ročenek a podobně, ale že to vede k tomu, že zkrátka ty jednotlivé státy, ale upřímně řečeno i jednotlivé firmy, města a tak dále, jiné entity, s tím musí prostě dopředu, musí nést svou kůži na trh, každý se na to může podívat, a to je strašně důležitá věc. A jestli nějaká taková, jak tady bylo několikrát zdůrazněno, transformativní funkce té COP15, jako je, tak já bych to viděl opravdu v tomhle tom. V tom ještě bych k tomu podotkl jednu věc, totiž, že opravdu tato věc běží dopředu velmi intenzivně, takže například dneska Český statistický úřad má svůj velký program na to, čemu říkají ekosystém accounting, čili účetnictví ekosystémových služeb, a to znamená, že musí být ta data k dispozici a musí být celý tento proces kvantifikován. Je to dlouhodobý program, ale
myslím, že běží docela dobře a v této souvislosti bych rád připomněl kolegům z Ministerstva životního prostředí, aby se do této práce velmi intenzivně zapojili. Oni na té pracovní skupině jsou lidé z MŽP, ale nemyslím si, že by to mělo nějaký velký dopad na rozhodování ministerstva, ale přitom je to hrozně důležitá věc. Takže já rozhodně nechci už dál zdržovat, jenom bych chtěl tedy poděkovat všem panelistům, protože opravdu to bylo mimořádně zajímavé a hlavně popřát kolegům, kteří mají přeci jenom nějaký vliv na další procesy rozhodování a podobně v této zemi, zejména kolegové z MŽP, aby měli úspěch v tom, aby celá ta implementace a všecko, co souvisí s těmi výsledky na té konferenci stran číslo 15 v Montrealu, aby se to co nejvíce uplatnilo v České republice. Takže děkuji za pozornost.